Obraz porevolučního organizovaného zločinu i kauzy, které ani po víc než 30 letech pořád nemají jasnou tečku. Pohled do 90. let, často doprovázených přívlastkem divoká, nabízí nový dokumentární seriál ČT Polosvět. První díl odvysílá druhý program od 8. večerní. Vedle dobových policejních i televizních materiálů přinese i vzpomínky někdejších policistů, kteří se na vyšetřování podíleli. Neznámý útočník zastřelil kontroverzního podnikatele Františka Mrázka. Ten byl považovaný za mozek finanční skupiny ovládající potravinářský podnik Setuza. Policie v minulosti Mrázkovy obchodní aktivity mnohokrát prověřovala. Odsouzen byl ale jenom jednou. Už v roce 1986 dostal podmíněný trest za pašování starožitností. Právě jeho příběhem dokumentární cyklus startuje. Promluví v něm i bývalý policista Karel Tichý, který Mrázka vyšetřoval a o své 25-leté práci u policie napsal knihu. Věděl on o vás? Věděli jsme o sobě velice dobře, protože on byl jeden z prvních, kdo mě chtěl nechat zlikvidovat. Tehdy mě jeden jeho kamarád i zachránil. Podařilo se nám sehnat opravdu některé zajímavé respondenty. Třeba tam máme Davida Berdycha, který byl vlastně hlavním aktérem v tom Berdychově gengu policejním, nebo jsme třeba oslovili i syna pana Běly, Jaroslava, a ten nám poskytnul rozhovor v kriminále. Pan Mrázek byl žákem mýho otce. Seznámili se přes nějaký konzervy a přes nějaký salámy, co dělal jeho tatínek, výborný řezník. Velmi slušný chlap. Další z dílů se pak věnují třeba vraždám podnikatelů, jejich těla objevili policisté v sudech na dně Orlické přehrady, nebo daňovým podvodům v rámci kauzy s lehkými topnými oleji. Putovali z jednoho malého nádraží na druhé a na každém z nich je kupovala jiná firma. Při předání se papírově také měnil druh pohonné hmoty. Z lehkého topného oleje se tak stalo palivo z ropy, později palivo pro dýzlové motory a nakonec motorová nafta. Tím byl podvod dokonán. Někteří v tom žili a možná, že vůbec neví, jak to vlastně opravdu bylo. A pak si myslím, že to je taková jakoby paměť toho národa a že by to mohlo být zajímavé i pro ty mladé, aby viděli, co vlastně tady bylo za Klondike a v podstatě, co tady bylo za jako divočinu v těch devadesátkách. My jsme měli dokumentární cykly jako legendy kriminalistiky, mapovali jsme různé případy policejní práce a tak podobně, ale to, že by někdo uchopil epochu, jako se podařilo Jaroslavu Kmentovi v tomto ohledu, tak to máme poprvé. Sérii 6 dokumentů odvysílá ČT2 vždy ve čtvrtek od 8 večer. Jiří Hynek a Vítězslav Komenda, Česká televize. A ten zmíněný cyklus dokumentů doplňuje hraný seriál 90. Jeho první díl sledovalo 1 883 000 diváků a další následuje tuto neděli. V 74. přepadli poštu na Těšnově, zastřelili tam policajta a Běla byl hlavní podezřelý, viď, Vašiku? Antonín Běla, za socialismu vexlák. Po sametové revoluci si v podsvětí vybudoval pověst romské autority, která řeší spory. V sérii se v něj proměnil Richard Němec. Já a moje kšefty. To nejsou důvod, proč ho někdo sejmul. Běla byl v roce 1996 zastřelen ve svém uvalském domě 37 ranami ze samopalu. Pojili ho vazby s Františkem Mrázkem. Pohádkově movitým podnikatelem s hororovou pověstí se stal Albert Čuba. Každý chce podnikat, ale málo kdo na to má ty správné předpoklady. Je pro nás důležité, aby či už kostýmovo, či už masky, alebo v rámci architektury, ale i v rámci toho snímania, jsme jistým způsobem navodili tu atmosféru pro diváka, aby i ti, kteří neprožili ty 90. roky, tak si jich věděli nějakým způsobem přiblížit. Jonák, to je Disco Land. Jestli o něm něco chceme zjistit, budeme za ním muset k němu. Filmaři probudili k životu také tento zašlý relikt 90. let v pražské Libni. V Discolandu Sylvie si podávali kliku celebrity i postavy podsvětí. Další díl seriálu 90. se zaměřuje na Ivana Jonáka a vraždu jeho manželky Ludviky. Nejdřív mi dali pod autobombu, dneska na mě stříleli. Já jsem vyšel z Discolandu, šel jsem k autu, najednou jsem slyšel strašlivou ránu. O případu se herec Michal Novotný radil přímo s tehdejšími vyšetřovateli. Výrazné podobě s Jonákem pomohla jeho postava a také maskéři. Krom toho bílého obleku a té ovce hnědý na hlavě, to, což trvalo asi 50 minut, než jí kluci v maskárně předělali, tak ještě občas chodil ozbrojený, ale jakoby vesměs tam nějaký speciální propriety nebyly a samozřejmě ty zlatý prsteny. 100 kilo zpětnej ráz, no, já ji držím jednou rukou. Tady jste na policii. Pěkný.
pěkný kanon. A když jsme točili před tím diskolendem v Libni, tak se tam vyrojili nějaký jako kamarádi, kteří jako myslím, že malinko vrtěli hlavama, co se to děje. Tvrdě bránit. Předlohu v reálné postavě jde tušit i v případě mladého vyšetřovatele. Scénárista Mareš, bývalý kriminalista, se inspiroval vlastními vzpomínkami. Petr Kořínek, Česká televize.